Je to týpek na CH2 forech, který někdo začne nějaký thread, něco tam píše, že se tam nějaká jednotka je to, že s ním něco špatně. A on tam prostě přijde a napíše, no podle statu, tahle ta jednotka má takovýhle damage, takže tohle se to mělo prostě v pohodě zvládnout, jo. Takovýhle. Tam bylo prostě video, jak Churchill a Vrečko vystřelil na Pantera, který měl plný životy a zničil ho. Jo, a on pod to napsal, že to není možný, že Panther má 720 životů a Avery má snad poškození 640, že to prostě nejde. I když tam prostě napsal to pod video, kde tohle to bylo, že podle statů, to jsou jakoby ve hře, to ne, prostě nejde, takže to jako je blbost. Protože on tu hru ani nehraje, on si vyjede prostě to, on si vyjede staty, co jsou na nějaký stránce, že co mají ty jednotky, no, jako damage per second a accuracy a takhle. A podle toho prostě komentuje. Good to see you back in Africa, Major. Operation Torch is proceeding as planned. And our next objective is the heavily defended port. Super. I'm counting on you to lead the way, Major. Ja, operace Torch, to už je snad v roce 43, ne? Jako toto. Asi nepamatuju přesně, jak jsou ty britské operace v Africe uspořádaný. Vím, že Battle Axe byla ta na konci roku 41, bylo to strašný fail. A pak operace Torch, myslím, že to už je potom, jak jste vylodili Američani. Ale úplně jistě, že taky nejsem. Ty tady máš jednoho týpka, to je ta podpůrná pěchota toho plamenomčíka, já ho nepotřebuji, takže se klidně vem a SMGčko. Já jsem tady krásně krytej v tom zákopu, že jo, takže. A přece jen se tohle třeba minomet nebo něco. Já tady jdu. I'm gonna go deliver some hard truths. AKA I'm gonna burn. Já nevím, já to zatím nechám bejt. Když se něco vyberu. Co jak se to tady na tom. Jo, v tom případě, jestli teď nebudu volat nic, protože za chvíli budeme moc tanky, tak... Takže tak. Na tu střední obtížnost to ještě jde jednoduše tohle, to tam můžeš naběhnout s plamenomečíkem a všechny je to, všechny je. Vyflambit, ale na hard to množství plamenomečích týpne celkem rychle. Tak. A víc za Brity tyhle ty útočný mise jsou strašně jednoduchý, protože máš Matildu, oni nemůžou Němci skurnit. Great job. Armored vehicles are now at your disposal. Takže armored unit. Matilda. Yes please. A ještě jedno pěchotní družstvo, když... Teda to, když se ptáte. Čul jsem do toho s tím MGčkem. Že? Ne, že tady jeden z MG 42 likou, tak to aspoň toho musím si dát zatím. Jo. Jo, je to MG 42. To víš, tady si na historickou přesnost nikdo nehraje. Víš tak, dáš mi tady ty vojáky, se pak můžeš zavolat nový. Jo. Který tyhle? No, to tu přišlo jako na spawnu. Ty nalevo teda asi nech, no. Ok, no, já jsem dělal teď poslat. A
vadu, ty vole, spoj. Buď to ty naši vojáci jsou vážně blbí, nebo to hodně dobře přeskýrají. Matilda tady líduje čár. Jo, už už je se zavolat protitankový kanon, ale to jenom 6 librový dělo, takže nic moc. No, teď máme, teď už se někam dostáváme, už máme první obranu, ne? A jim tady přijel Panzer 3 a Puma. Ne Puma 232. Taková ta levnější Puma. Další MGčko a pak 36. Well. Co ty už jsi zvobět na... No dobře, už máš nějaký tank? No, to má tu. Ty taky okay, mě zavolají, hodně dobře pancéřovaná, anebo nebo potom Crusader, ten má zase dobrý protitankový dělo. Škoda, že nikdy nenapadlo namontovat to v oboji na stejný vozivo. Nope. Jeden plamen mečík, já jsem potřeboval, já jsem oni vypotřebovali trochu osvítit. Tam pan z drojku. To Matildu nezničí. Jo, počkám, střílí na mě. Yep. Tak to v tom pohodě na něj můžeš střílet, protože jak to by bokem. A já ho odsaď neprobiju, protože kanon na tý Matildě je fakt strašný. Ale můžu je pokusit se mu zničit. Come on, it ain't that hard, dude. Na toto. Hovno, plameneme cvem. Okay. Ježišmarja, on se zapálil, no to je hovado. Shoot him to shit. Já se zavolám SAS pěchotu. Jenom kvůli tomu, že přijedu v polopásu, který má vtykal. To se mi platí, jo. No. Ne, že ne. Do prdele, tam jich je. Jo, dostal se ty, takže mi prosím ti dej. Jo, počkej jenom. Tady mám trošku zatím problém. OK. Máš to tam. Teda, thanks, kap. Ten panzer 3, jestli není zničený, by se třeba hodilo ho vzít. Oprdele, nech se střílený o mě.
Můžeš zvednout tu? OK. Máme na bázi něco, jo, máme tady Aurelikon, tak mi ho dostali. Když jsem se na tom zatoulal jeden ten. Já jsem nechtěl zničit to dělo, no to je hrně. Jak to vidí to bylo. Ty vole, chcípne to už. OK. Zřejmě s tě nemají své menší problém. Tak to mi to jako ukázuje, OK. OK. Tohle jsem asi tak nějak jako obsadil. Super, to už je to... druhá obraná linie a to máme teprve 11 minut, jo. Když se všichni nahrnou k tomu panzru, na opravu. Ale můžeme ten naprosto průměrný střední tank Cromwell. Ne, to bych Cromwell ukřivdil, naprosto průměrný střední tank je teda ten Sherman. O, oh, artillery strike. Tak to. Tak, to opravujte. Komandos, Kolik jste je normální? Stopade. To jsou SS-ka, to jsou zase nic jiného. Ne, tak tady si máš znamená infantry, že SAS, a pak tady máš komandos. OK. Aspoň za ním mám achievement. No tak to. Tady někde a zleží to MGčko, co? Co jsem kámo. Jo, asi zavolám teda asi ten Cromwell. Na toho snad za rozhodnutí už nebudu litovat. A potom... Shit. Oh. Hodím si zrovna tady na ty postupující tanky, ej, samozřejmě jsem si hodil artillery strike, jo, tak snad tady se trefí, protože tu Matildu to určitě trefilo. To nechceš jeden ten jeep těch komandos? Ne, nechci, to je dobrý. Oh, get wrecked! Dva tanky, Štuk a Panzer 4 to skytali, úplně perfektní. Hele, vy tu psi nemáte nějaký z vás bazuku, no, nebo ten Piat třeba, no.
Jenom, že byste ho mohli třeba použít nebo tak něco. Ale se nepřejte vy hovada, no o tom přesně mluvím. Pane bože. OK. Jak je boží v tím, hej, tam někde máš ještě medika, ne? No, teď nevím. Tak vyskačte. Já tady mám medika, ať ho tam pošlu. Nemám. Tak pánové. Už tam běží medik ode mě. Tady ho máš, on to za chvíli doběhne. OK, jeden už mi zdechnul. To je fakt hezký, vole. Ty vole. Do prdele. Mě zhebnul teďkon ten. Jak se tomu nadává? Polopás. Oni tady mají ty 8,80 všude vystrkaný, ty. Jo, dobrý. A hele, nějaký torpedoborec tady. Naštěstí je prázdnej. Ten bych fakt potápět nechtěl. Jo, už přiběh a... Oba jsou mi úplně k ničemu. OK. Tak mi ho zase pošli, protože teď mi tady chci po pár týpků. Jo, a kam ho chceš? No který k té mý linii, jak on to kromila. No, a je tvůj. Díky. A no, je to SAS váka, ten je důležitější. Musím říct, že ten Cromwell zase není zas tak špatný tank. A že by vyhrával nějaký soutěže v užitečnosti, to se taky hrát nedá. Teda říct nedá. Navíc teď tady skoro všem mým vojáku vychází nám. Kde pak mají nějaký velký množství kanonů? To asi hodím tady na to 880, no, tak vypadá. Že to je tam celkem na dost dobrý místě. A obsaditý nepřichází v úvahu, takže tady máš artillery strike. Jinak si můžeme zavolat hromadu věcí, kdyby si chtěl. Dobrý, já mám Panzer 3, mám tu Matildu. A Commandos. Já to začnu opravovat Panzer 4, který mi tady teď najel do zákopu. A s tím Commandos mi přijel ta Jeep s tím s 37mm kanonem, tak... Tak, tenhle ten artillery strike byl hodně úspěšný, protože tam zabilo hromadu lidí. Jo no. Jenomže na to se nějaký tank podívá, je to mrtvý. To ono. To prdele, teď by tady Vespe vymazalo prostě ten těžký kulomet. Amerika. Mám tu Panzer 4, abyš taky ještě upravit. Já počkám, mám frušti. Máš morfín, tady, neříkej mi, že nejde se brát, no ty vole, máš ty. Já si tady zjedím tu pěchotu a nechám. Dobře, pravdu. Ten to tady jede. Panzer 3. Dobře, tak příští arty naladí na ty Vespe, protože už mi tady začínají zabíjet. Ty městský zásobě nerady, tam posílám ty vojáky. Tady z toho vystup, než ti někdo něco udělá. A
toho snad probiješ na Acromelas. OK. Pozor na ten pak tamhle, jo. Tady. Yep. Ten německý voják po mně hodil ten protitankový granát a švihnul ho do stěny. Takže to zabilo jeho. Well. Sakra. Dobrý. Ty jsi na něco taky chtěl střelit. Jo, máme Artinu, tak jedna letí na ty Vespe. A pak to hodím na tu druhou tu. Co? Mám achievement až. O, za to, podpůjte. Za artillery. Pak to užívám, ale asi po třetí. Well. Asi ne. OK. A on jí tady trefil. Pane bože, tady je to celkem... Cheeky cunt, mate. Okay. No jen si tam na mě všichni střílejte, ty. A tam jsou ty palivový náklad nějaký, myslíš, že vybouchnou, když mě s tím hatchkou. Will shall see. To je otázka, hele, aby ti řekl yep. Ještě aby ne, to je. Ale to je komandos. To víš, může to být sovětský nehořlavý palivo. Člověk nikdy neví. A jak se sakra stalo tohle? Co to za... Já jsem chtěl opravit ten panzer, protože on byl zapadlý v zákopek, jenomže jo. On zapadl ještě víc. Ten už asi co už nedostaneš. Yes sir. Já teď ty Vespe stílej na ten můj Cromwell. Tak. Jinak se vybubnou. Vykoukni kulomečíku, ty vole, tady za to všechno dělá nějaký typek se sem keč. A noobtuber tady. Dobře, tak zkusíme tu druhou VSP, která je u té 880. Tak to... Doletí to trochu líp. Cože? Jo. Tak to by bylo. Cromwell kouká má skozený pás. Aha, dobrý ty vole.
Já už to jdu zabrat. Konečně. Tak to je dobře, to se vám odemkne. Lol, hej. Popom. Pane bože. Já si zkusím naremovat nějakou jinou loď. Možná někdy. We have captured a strategic position. To je za heavy unit. Churchill, tak já ho zavolám. Příslušný komandos mi umřel. No tak teď si o tu Artenu přímo říkaj sem, tak jo. Šabina. Tímar, já musím šprajcnul. OK. Tak jak jsi říkal, vydrželo to dost dlouho. Ten s tím 37 mm kanonem. Tak já jsem pistol. A pánové z komanda jsou nějaký. Dost na umření. Dobrý, my se trefili do toho Panzera 3, který jezdí bokem. To je hovád. MG42. We have lost a strategic position to the enemy. Cože? A, Panzer 4 konečně opravena. Tady si dejte Artinu. Tak trochu doufal, že to zničí ty mosty tady, ty debilní, no to je. To je moje bláhová představa. A bijeme APčka, tady zničíme ten Panzer 3, aby šel odtáhnout. Ne, to jsem nechtěl, teda odtlačit. To jsem nechtěl hulpír, tak ty hulpy strojit. Skoro. Zase hulpír. Indestructible ten, že jo, Churchill. Almost indestructible. Tak jen to mi, že jde trefit skrz ten skurvenej ten. OK, ty vole. Co pak? Já už jsem si říkal, proč mi to tady ty komandos vystřelili, tamhle pošuk s MG42. Tam na ně potom hoď Artinu, za chvíli budeme moct. Co tam mají 8 a 80?
Jo, jedno 80. Tak tam bych tu Artinu hodil, jestli to půjde. Tak za 10 vteřin tam můžeš hodit. Ale no tak, zase pásy, ty vole. Jop, to vyletělo pěkně. No tam bylo rozvozkovaný u nějakých skladů paliva nebo co. Jo, já teď to vidím. Jo, tak ten se vyplatil. A když přejdeš toho vojáka tím tankem. Vždycky se jenom uletí ta helma, ty vole. Tady tady byl. Jo, i mají tady mafiánský Thompsony. No, víš, to je 1928. Co prdele? Utíkejte pryč, utíkejte pryč z toho baráku. Pryč, to znamená jako pryč. Já nevím, co to je od posledních pár pečů, prostě když vybereš družstvo a někam ho pošleš, tak teda vyběhnou jenom 3 lidi a ostatní tam zůstanou stát jak naprostý tropové. Máme, M7 Priest. To mě odemčené, jenom že mě už nám zase beru zpátky. Game. Jo, příště tu Artinu hodím zase na tu Vespe, protože už začíná srát tady, kdo mě stýlí to. Well. A koukám, že tamhle přijel Panther 4 lepký. Mhm. Z toho jsem rekt. Zdraj, ty vole. Lee Edwards, utíkej. Až na to jeho bráchu, kterýho jsem tam nechal. Zdraj. Teď ho přejedu tou Matildou, ne? Oh, hi there, Mr. Panzer 4. Thank you, Rick. Jsem obsadil, jo, ten tu Artinu. A prdele, to... Ono se tam vždycky hází náhodně od toho, jo, takže to nikdy nemůžeš trefit úplně přesně. Já nevím, jestli tady... Na to je nějaká grid mapa, abych se prostě jakoby čtverce, kam to můžeš hodit a ono ti to jakoby hodí do nejbližšího, ale... No, proto... A jak to by bylo? Zase ty pásy, ty jo. O, to jsem zvykl. To bude skoro furt. No tak. To je Panzer III, nebo co to je, už je tam začíná vytáčet. No.
To je v policijním panzer Shrekem. A můžeme se za chvíli zavolat toho prísta. Ty vole. Když jsi chtěl prostě Artinu. Zas ty pásy. Dobrý jdi, ježiš, to, že jste mi vyklopnul na asi. No. Allahu akbar. Ne. Mám ho. Ká Churchill po tebe. Ne, to byl ten. Británie. Pan z komando s panzer Shrekem, víš? Got it, sir. Jako Artinu by to chtěl, jako mám, můžeme Artinu, ale kam, vej, teď zrovna jako žádné, žádnou vyloženě potřebu nemám nikam volat. A počkáme, oni až obsadí tady ten bod, tak tam přijedou ty. Tak tam přijedou posily jejich. A bude sranda. Už mám jenom APCRka na tom. Wow. Asi ale zavolám asi na ještě o další tank. Tady máme dost. Oh, Firefly, teď se zavolej. Jo. Tak to asi jo. Jo, teď oni pojedou, hele, už tady jedou jejich posily. Tak to máš main gun, chlapečku. Reinforcements have arrived. A tady jak na tebe jedou, tak je to hodně Martinu. Tak tam stojí a střílej na tu Matildu. Ty vole, hej, to bude pěkný. To bude pěkný, jestli tady zůstanou. Tak. Tak. Zde pásy, jo. Rek. Tak já potřebuju tady. Já mám již na nás běhají tady pty. Polším někdy. Firefly má furt zničenou věž. Teda. Asi. Tohle těch tam je. A já jsem si vzal toho prísta. Co? Pane bože. Já se vůbec. Tím Fireflyem je tam všechny vysekáš. Hlavně to teda nejsejmou tam. Vezám munice ani do toho kulometu. Tím na to lidě. Nice shot.
shit, ne. OK. Butterfly potahal. Ne, už byl tak blízko. On to byl sniper, tak to... To stane tak lehce. Pošlu jednoho toho SASáka, aby toto... Ty vole, on ho napál pan ze Shrekem, toho mýho vojáka. To je frajer. A další, no do prdele! Kam tam za to hodím protitankový granát? Chytej, zmrde. OK, to jsem nechtěl. Jo, je tam všichni vymlátil tým. Já zkusím zničit tady tu loď, tou Artinou. Máme to. Oh, počkej. Ještě vidět, jestli to fakt sejme tu loď. Tak asi ne. To asi zničit nejde. A i to vypadá, že do ní nejde nastoupit. To je škoda, protože má dokonce dělostřelské baterie. Nejde. O, se těším. Tady vystřelil ty zbylý nácky. Hej. Progress. Levolution. Vidíš to? Počkej. Oh. To čemu na to dovolila, tyhle. To se říká revoluce. Jo, i otáč ty vole, ne. No jo. Škoda, že jakoby to nemůže nic brát, nebo tak to na tom bylo, jsem sundal Artinovi to. Třeba tank sebrat a hodit to do vody.